Rozhovory s Helenou. Helena Kohoutová si povídá s osobnostmi českého biznisu v rámci podnikatelské platformy Helas, která vzniká od roku 1997. Dneska mezi námi vítám paní Darinu Vodráškovou, strategy lead společnosti Dakvas, což znamená majitelku společnosti Dakvas. Darino, vítej, ahoj. Ahoj, Helenko. Tvé téma je antropologie v biznisu, aneb svět IT a ostatní světy. Dovolím si říct takový krátký medailonek. Darina pomáhá lidem, aby jim správně pomáhalo IT. Její společnost Dakvas tedy vnáší empatii, komunikaci, rozhled a dobrou vůli ke spolupráci těch, kteří IT užívají a těch, kteří IT vytvářejí. Její mantrou je spolehlivost a důvěra, co jsou dvě strany jedné mince. Absolvovala obor kulturní antropologie na Univerzitě Karlově. Ve firmě Dakvas je od roku 1991 a po 21 letech služby se stala její majitelkou. Její firma má přes 400 milionů korun obratu, patří mezi hybatele v oboru. V rámci světa byla oceněna jako nejvýznamnější žena IT a v roce 2017 získala cenu ČSOB výjimečná podnikatelka v rámci projektu ocenění českých podnikatelek. Darinko, prosím tě, prozraď mi, jaký je tvůj příběh, jak se z antropoložky stala ajťačka. Ono to šlo vlastně neskutečně rychle, protože já si vzpomínám, že jsem měla 4 dny po státnicích na vysoké škole, když jsem nastupovala do Dakvasu. Nicméně ta cesta byla poměrně jednoduchá. V kulturní antropologii se totiž pracuje s tou myšlenkou, že kultura je všechno, co odlišuje člověka od zvířete. Takže nejenom umění, ale i ostatní záležitosti. Věda, schopnost prostě nějakým způsobem reagovat, mít to jaksi absolutní uvažování, schopnost abstrakce a tak dále. No a jelikož je poměrně málo zvířat, která pracují se softwarem, rozhodla jsem se, že když se budu věnovat téhleté oblasti, tak jsem vlastně vytrvala v oboru. Tak mi nic takového nebránilo. Když to ale vezmu prozaicky, tak ten důvod byl vlastně angličtina. Protože firmu Dakvas tady zakládal Brit, pan Derek Snellgrow, a ten potřeboval někoho, kdo mu zprostředkuje hovory v češtině. A jelikož jsem naštěstí měla státnice z angličtiny a jakž takž jsem tím jazykem vládla, což v těch 90. letech nebylo úplně nejčastější, tak jsem se stala napřed jeho osobní asistentkou a po 9 měsících už generální manažerkou Dakvasu. A pak to pokračovalo těch dalších 20 let, až jsme se nakonec s Derkem domluvili a on odešel do Ameriky a já jsem si Dakvas tady v Čechách nechala. Koupila a nechala. Žena v IT, je to velká výjimka? Dnes už o něco málo menší výjimka, ale kdysi dávno jeden můj kolega řekl, že být žena v této branži je konkurenční výhoda. Svým způsobem to tak je, protože v zásadě všude si tě mnohem s nás všimnou, mnohem líp zapamatují. Možná i tohle to vedlo k tomu, že si Dakvas několikrát odvezl cenu na mezinárodní soutěži partnerů společnosti Microsoft na té celosvětové úrovni. Myslím si, že jsme firma s nejmenším počtem zaměstnanců na největší počet cen. Tenhle ten poměr máme poměrně unikátní. Kolik jste dostali těch ocenění? My jsme byli asi 2x vítězi a 2x finalisty té celosvětové soutěže v různých oblastech. Poprvé jsme tu cenu dostali za péči o zákazníky v roce 2004. Pak jsme byli 2x vlastně finalisty soutěže o nejlepšího licenčního partnera, až nakonec v roce 2009 jsme si tu cenu opravdu odnesli. A to přitom soutěžíme s firmami, které jsou o několik řádů větší než my. Jsou to nadnárodní společnosti, ale náš přístup k licencím a k zákazníkům byl vlastně touhletou cenou honorován. Hmm. Myslíš si, že ta konkurenční výhoda je třeba právě to, že jsi žena a antropoložka? Já se domnívám, že ta antropologie v tom hraje obrovskou roli, protože ona kulturní antropologie, to je obor, který si málo kdo umí představit, o čem to vlastně je.
kulturní antropologie se zabývá v podstatě člověkem ze všech možných aspektů a pohledů. Tak jako se na začátku všechny vědy vydělily z filozofie a rozpadly se na přírodní a společenské a tak dál, kulturní antropologie je věda, která má touhu zase zpátky syntetikovat všechny ty poznatky a udělat ze sebe takovou jako jednu velkou megavědu o člověku. A má v sobě prvky dějin, kultury, sociologie, psychologie, filozofie. Ty přírodní vědy, popravdě řečeno, tam jako malinko ostrouhávají, protože ona se vyučuje na filozofické fakultě. A já, když jsem se tam dopustila diplomové práce, která měla taky kapitolu, která byla matematická a kapitolu, která byla kybernetická. A to tě baví? To mě baví, to mě baví moc. Tak tyhle ty dvě složky už tam vlastně neměly úplně oponenty a podobně. Nicméně prostě právě ten široký rozhled, který ta kulturní antropologie dává, tak vlastně umožňuje chápat lidi, rozumět jejich pohnutkám, rozumět jejich potřebám. A myslím si, že nám dává právě tu potřebnou schopnost tlumočit mezi tím specifickým světem lidí, kteří jsou odborníky na IT a mají určité svoje nastavení, mají jisté chápání světa, určitý způsob komunikace a tak dál. A těmi všemi ostatními lidmi, kteří to IT potřebují, protože jsme se vlastně za relativně krátký čas během 2-3 generací ve svém podnikání všichni stali do jisté míry závislými na té IT podpoře. Protože ať už ta firma něco vyrábí, nebo něco prodává, nebo poskytuje služby, nebo to dokonce ani nemusí být firma, může to být organizace, státní správa, cokoliv, škola, tak vlastně dnes už ve všech těch svých činnostech nezbytně nutně potřebuje podporu IT, aby se zajistila komunikace, aby se zajistilo uchovávání informací, předávání, sdílení těch informací a tak dál, aby se dosáhlo efektivity, kterou potřebujeme v tom čím dál tím rychlejším světě, tak postupně vlastně do všech sfér přišlo IT jako pomocník a nám jde o to, aby se z něho nestal zlý pán. Mm-hmm. Někde jsi řekla, naše firma vnáší empatii, komunikaci, rozhled, dobrou vůli ke spolupráci těch, kdo IT užívají a těch, kdo IT vytvářejí. Co si pod tímto popisem máme představit? No, když přijdeš do většiny firem, bohužel, a zeptáš se jich, jak vnímají to, co pro ně dělá jejich IT, nebo jak vnímají tu IT podporu, tak naprostá většina uživatelů buď řekne, že nic, a to je ten lepší případ. Ten horší případ vlastně projeví v tu chvíli frustraci z toho, že mají pocit, že buď ta podpora je nedostatečná, nebo je nespolehlivá, nebo je pro ně nedůvěryhodná, protože vlastně nerozumí, co se v těch IT oblastech děje a oni občas dělají najednou něco úplně jiného, než co ten uživatel čeká. A ten podvědomý pocit, že vlastně IT potřebujeme k tomu, aby nám pomohlo, ale zároveň se na ně nedokážeme spolehnout z různých rozličných důvodů, tak ten vede k tomu, že uživatelé jsou vlastně frustrovaní. Jenže všechno jsou dvě strany jedné mince. Ti ITáci na druhé straně jsou frustrovaní úplně stejně, protože jim se většinou stává, že je nikdo za tu práci nepochválí, že všechno, co je dobře, je považováno za samozřejmost, všechno, co je špatně, to se řeší až do aleluja. Když dostanou zadání, tak obvykle to zadání přijde o chvíli později, než mělo být hotové to řešení, takže veškerou práci dělají ve stresu a ještě velmi často to zadání dostávají v takové jako prapodivné podobě, neúplné, zašmodrchané, zamotané, takže se jim často stane, že ho splní naprosto do puntíku, štvou se jako blázni za tím, aby to stihli v ten správný termín, pak to přinesou. A zase se jenom dozvědí, že to bylo špatně. A tohle je podle mě situace, která je v podstatě taková trošku tikající bomba. Zejména pro ty ITáky, ale potažmo i pro ty firmy, co jsou na nich závislí. Protože vlastně o IT dneska můžeme mluvit jako o jedné z takzvaných podpůrných profesí. Podpůrné profese jsou ohrožené syndromem vyhoření. A většina podpůrných profesí, jako jsou zdravotní sestry, učitelky, i třeba i ptišky, pečovatelky a tak dál, a tak dál, tak oni mají schopnost se tomu syndromu vyhoření bránit pomocí komunikace.
pomocí toho, že si o tom vyprávějí, že se stmelí mezi sebou. Bohužel ten IT svět je složený z lidí, kteří jsou z velké části introvertní a moc nekomunikují, takže pro ně není ani řešením nějaká psychoterapie, rozhovory s psychologi a podobně, protože na to nejsou stavěni a je jim to poměrně nepříjemné. Takže se s tím svým potenciálním syndromem vyhoření perou sami a ta frustrace obou stran vlastně roste. Takže já tím, že jsem v tomto oboru poměrně dlouho, už se v něm poměrně dlouho pohybuju, a přitom si myslím, že tou schopností komunikace oplývám nejenom já, ale i kolegové a kolegyně, které jsou u nás ve firmě, tak se snažíme vlastně ty dvě strany propojit a pomoct jim třeba, aby to zadání bylo naformulováno lépe a precizněji. A když ti, co ho mají plnit, nejsou komunikativní a neumí to zadání z těch uživatelů vytáhnout, vyptat se jich na to, tak jim pomáháme tím, že prostě rozumíme jejich řeči a rozumíme i řeči těch ostatních lidí a vlastně se snažíme, aby se dohodli tak, aby ta jejich společná cesta k tomu cíli drhla o něco méně, než teď často drhne. Nevěděla jsem, že lidi v IT jsou ohroženi syndromem vyhoření. To je pro mě novinka. Navíc IT v dnešní době opravdu dostává se do popřeždí ještě více a více už jenom díky různým okolnostem, které se dějí. Jak vidíš budoucnost IT? Tak já to vnímám tak, že IT se nám ze života těžko vytratí, protože nám v mnoha způsobech, v mnoha směrech nám pomáhá opravdu. I když je pravda, že existuje jistý Murphyho zákon, který říká, mýliti se je lidské, ale něco dokonale zašmodrchat je možné pouze s použitím počítače. Ale já si myslím, že to takhle zlé úplně není. Ono je vlastně spousta IT záležitostí, které naprosto běžně využíváme, ani nad tím nepřemýšlíme, jako že by to bylo IT. Když si kupujeme jízdenku do vlaku a platíme ji přes mobil a vybíráme si nejbližší spoj, co všichni normálně děláme, tak samozřejmě zatím vším je jako hromada IT backgroundu a nástrojů, které jsou k tomu potřeba. Takže já si myslím, že ono nám víc a víc jako plynule vejde do života a děje se to samozřejmě s těmi generacemi, jako co přicházejí, tak oni už vlastně přijdou do styku s počítači významně dřív než my. Kdy jsi měla poprvé ruku na klávesnici počítače? Kolik ti bylo? No, to radši říkat nebudu. Ale já si myslím, že Helase, firma vznikla v roce 97. A já si myslím, že od toho roku 97 jsme používali počítače běžně, ale vlastně teď si mě připomněla dvě situace, které běžely paralelně. Takže v roce 90... '92, '93 si pamatuju, že jsem se učila na počítači program T602. Říkám to dobře? Software 602 je firma, která stále existuje. Takže to byl velký zážitek a vlastně vím, že vysokoškolský profesor stál v kanceláři a říkal, já taky nevím, jak to je, ale je to jako opravdu super, musíme se to naučit. A bylo to úžasné, vlastně vždycky, když startoval ten monitor, tak tam bylo T602, takový ten robotický písmo, teď ty tečky, teď se to naskakovalo, takže to byl úžasný zážitek. Psala jsem na tom ty dopisy, a těch jsem napsala hodně. Ale taky si pamatuju, že doma jsem samozřejmě počítač neměla a já jsem psala na starém psacím stroji značky Konzul, který byl mechanický psací stroj po pradědovi. A určitě jako pamětníci ví, že když se zmačkala ta klapka, tak šla dolů, tak asi, no tak to jsou 3-4 cm, takže to chtělo opravdu jako dobrý úder a jednou jsem přepisovala scénář a málem jsem si upsala zlomeninu pravé ruky, takže jsem pak 14 dní nemohla vůbec rukou hýbat, takže to jsou krásné vzpomínky.
Ale myslím, a proto říkám vlastně od toho roku 97, určitě jsme počítače používali, ale ty se používaly na to psaní, ale nepoužívali a to e-mailování, vlastně to přišlo v roce 98 a 9 a stáli jsme u toho, říkali jsme, to není možné, jak to tam jde, teď ten papír, ten fax, to je ten papír, ono to tam projede a můžeme si k těm dokumentům vytisknout, že to bylo odesláno v tolik ano, a tolik a že to bylo přijato. A ta jistota, to bylo takový, jako to byly ty charakteristické body vlastně, no. Toho, tak to bylo. Teď je to tak virtuální, ale už jsme jako za těch 30 let, 20 let tomu dali jako opravdu absolutní důvěru a nepochybujeme o tom, že když se odeslal e-mail, tak pravděpodobně ho někdo má, pokud není došel, pokud není ve spamu. Jako, no. Takže opravdu jako absolutní revoluce a během krátkého času, velmi krátkého času. Že my jsme vlastně z hlediska IT, já si to můžu dovolit o sobě říct, z hlediska IT v podstatě my jsme něco jako třetí horní dinosauři, pamatujeme to ale a žijeme v tom ještě pořád. Já když jsem svým dětem vysvětlovala, že v době, když jsem začínala ve firmě, tak se běžně nepoužíval internet a neměli jsme mobilní telefony, tak jejich následující zkoumavá otázka byla, a když si chodila do školky, měli jste pastelky? Protože jim to přišlo jako asi úplně stejně absurdní, ten svět bez mobilu a bez internetu. Takže ta změna, ta je obrovská a ta generace, která jde za námi, tak ta už s ní má mnohem menší problémy a ta generace, která jde ještě víc za námi, tak ta opravdu spoustu věcí řeší úplně v pohodě, naprosto v klidu, intuitivně a my si nad nima hodiny lámeme hlavu, jak se to má udělat, protože prostě nemáme tu slepou víru, nebo nevím, proč nám, co nám tam brání, ale tak to je. A teď se musíme vlastně jako zaměstnavatele v podstatě vyrovnávat s tím, že v rámci jedné firmy podle určitých počítání se může potkat až 6 různých generací lidí. Od těch úplně nejmladších, kteří čekají, že všechno se bude dělat přes smartphone, a cokoliv vyřídí rovnou z tramvaje a kdyby náhodou chtěli letět na měsíc, tak tu letenku si taky koupí prostě na cestě mezi nákupem mlíka. Ano, to mlíko taky budou kupovat na dálku. A pak je tam třeba ta paní učitelka. Já se těším, a nebo vlastně ani se tak netěším, až jako otevřu dveře a tam nebude člověk, ale bude tam ten robot a bude říkat, no. Zde je vaše mléko, ale zde je vaše maso. Už od toho jako vážně nejsme zas tak daleko. Nějaký dron to přinese na terasu třeba. To, co vypadalo jako sci-fi, tak já pamatuju, když jsem někdy na základce četla Borise Viana Pěnu dní, a tam byla ta vize, že odpadky uklízely malé drobné robotické myšky, které tam jako vyběhly z díry. A to bych já ocenila momentálně no s malým synem. Robotické ano, vysavače, ano. Tak nemá to ten tvar té myšky, ale v podstatě je to ta myška. Už jsme tam. Takže jako ty vize se postupně naplňují a my to dobíháme. To je možná na tom jako jedna z těch příčin té frustrace, je to, že ty technologie tak, jak jsou nachystané, tak oni nám umožňují podstatně víc, než co my z nich dokážeme si vzít. To je na tom asi to smutný, že to úzké hrdlo mezi technologií a užitkem z té technologie, to jsme my lidi. Darino, ty pořádáš perfektní semináře pro lidi, kde jim chceš vysvětlit, co vlastně by mohli? Ano. Proč to děláš? Co tam řešíte? No, já to dělám hlavně proto, že právě ty krásné, úžasné funkce, když o nich nevíme, že by tam mohly být, tak je ani nehledáme. Jinými slovy, dokud člověk nezjistí, že třeba tu činnost, jako je vytírání podlahy nebo luxování, už někdo dokázal automatizovat tak, že na to koště nebo na ten vysavač nemusíš položit ruku, tak se prostě potom zařízení nezhání. A to samé je vlastně v těch IT nástrojích. Říká se, že průměrný uživatel obyčejně dokáže využít zhruba 10 až 15% těch funkcí, které mu ten nástroj nabízí. Ale kdyby věděl o tom, které další funkce mu nabízí, kdyby mu je někdo uměl přetřídit a říct, jak na vás koukám, vám by se hodilo například to, že můžete dopisy v angličtině diktovat, nemusíte je vůbec psát a ten počítač to za vás napíše a ještě vám to rovnou skoriguje. A že to též můžete dělat v 6 dalších jazycích. Tak kdyby to člověk věděl a věděl, že to má v tom nástroji, který běžně denně používá, tak by se to poměrně snadno naučil.
Ale když to vůbec netuší, tak v té změti těch ikonek a těch nabídek on to tam jako ani nehledá. A já si myslím, že tohle to je ten budoucí směr vývoje IT, že už bude potřeba čím dál tím víc lidí, kteří budou uživatelům ukazovat tu krásu těch IT nástrojů. Už nebude tolik lidí potřeba na to, aby ty nástroje vyvinuli, protože oni už jsou vyvinuté, nechci říct, že téměř k dokonalosti, ale jsou poměrně velmi pokročilé a každopádně jsou hrozně moc napřed oproti tomu, co s tím dokážou ti lidé dělat. Takže ajťáci a pravděpodobně velmi často ajťačky, kteří budou poskytovat tu službu, že uživatelům postupně budou ukazovat, co by jim vlastně mohlo ulehčit práci v těch nástrojích, které už teď používají, tak ti si myslím, že se budou vyvažovat zlatem a že jich bude potřeba čím dál tím víc. Jenom jich je zatím nedostatek, takže to musíme sanovat, jak se dá. Třeba právě tím, že neposkytujeme ty služby úplně individuálně, ale uděláme workshop, na kterém to dokážeme těm uživatelům ukázat a vlastně navnadit, protože on i ten vztah IT je do značné míry otázka důvěry. Jakmile uživatel získá pocit, že mu ten nástroj pomáhá a že se ho nemusí bát, protože ta mašina si nedělá, co chce, ale dělá to podle nějakého systému, tak ten uživatel si tam potom už leco sám najde. Přestane se bát zkoušet, přestane mít ty klapky na očích a občas se podívá, jako co tady ta zajímavá značka asi znamená. A pak zjistí, že tam je ta funkce, jako kterou si vlastně vždycky přál, akorát si o ní nedokázal říct. Darinko, tak nás inspiruj něčím teda v IT. Já tady mám pár slajdů od tebe, tak pojďme se na to podívat, Dakvas, aby vám IT pomáhalo od Dariny Vodrážkové. Tak povídej. Tady je zrovna ten můj oblíbený Murphyho zákon. Já si ale teda myslím, že důležité pro nás je spíš to, abychom ty počítače dostali do stavu, že nám budou pomáhat a že nás ta práce s nimi bude uspokojovat. Jenže někdy se to, co se děje v IT, jeví trošičku jako čarodějnictví. Protože spousta lidí nemá čas zabývat se tím, na základě čeho to IT funguje. A považuje to možná občas za malý zázrak a občas to považuje za něco strašidelného. Takže někteří lidé se k IT mágům upínají jako k těm hodným čarodějům a někteří z nich mají strach, že vlastně by jim mohli taky napáchat spoustu zla. A já, když jsem mluvila o tom čarodějnictví v IT, tak jsem si vzpomněla na naši oblíbenou pohádkovou ságu a říkala jsem, tam vlastně se mluví o věcech, které by si každý člověk přál. Třeba být najednou na více místech, jako ta Hermiona s obracečem času. Dneska na to existuje řešení, při kterém se můžeme propojovat spolu na dálku a obávám se, že tohleto řešení teď v nejbližších dnech nabíde na velikánské popularitě. Stejně tak by se nám hodilo mít všechno, co potřebujeme někde pohromadě, po ruce, aby se tam toho vešlo neuvěřitelně velké množství. I na tohle to už dneska existuje řešení. Hodilo by se nám vědět, jak na tom jsou ti, na kterých nám záleží, ať už je to rodina, s kterou chceme komunikovat, ať jsou, kde jsou na opačném konci světa, nebo jestli jsou to naši zákazníci, naši zaměstnavatelé, chceme vědět, jak se komu daří, chceme vědět, jak jsou na tom s financemi, komu hrozí jaké nebezpečí, kdo potřebuje pomoc, naopak koho můžeme v danou chvilku třeba trošku pustit ze zřetele, protože je v naprosté pohodě a můžeme se věnovat něčemu jinému. Chceme mít přehled. Na tohle to všechno nám dokážou ty současné nástroje podávat odpovědi a pomáhat nám. Dokážeme předpovídat, co se bude dít, což je velmi důležité, protože jak máme většině málo času, tak když dokážeme předvídat, tak obyčejně ty problémy můžeme řešit nějakým způsobem efektivněji. Dokážeme diktovat místo psaní, dokážeme používat třeba nástroje, které nám nějakým způsobem pomohou zmapovat lidi, jejich povahy, jejich schopnosti a podle toho jim přidělit ty správné úkoly a zadání. Vypadá to, že bychom na to potřebovali neskutečné množství peněz, ale v současné době vlastně máme obrovskou výhodu, že i malé podniky,
které by si nikdy nemohly dovolit nějaké složité, sofistikované IT řešení, to můžou udělat díky něčemu, čemu se říká cloudové IT. To je taky čarodějnictví, to je IT, které běží někde, kde ho normální člověk nikdy neuvidí. A tam vlastně běží ty náročné technologie a každý uživatel si je může použít na pár hodin, na pár dní, na to, aby vykryl nějakou špičku, protože zrovna pořádá mimořádně velikánskou akci a podobně. A platí za ně jenom tu poměrnou částku, jelikož se na té platbě podílí vlastně spousta uživatelů v milionech uživatelů z celého světa, tak ta částka je přijatelná i pro malou firmu, jako je třeba ta naše. No a protože když nám hrozí nebezpečí, tak Harry Potter radí povolat patrona, tady pomocí tohohle toho zaklínadla, to znamená použít nějaký štít, který bude ležet mezi námi a tím nebezpečím, které vnímáme, tak my jako firma se vlastně nabízíme do té úlohy toho živého štítu, toho, kdo vlastně pomůže ty problémy pojmenovat, vyjádřit a najít na ně řešení. Samozřejmě, že to neděláme sami, to bychom vážně byli poměrně schopni čaroději, ale děláme to tak, že my máme v IT spoustu přátel za ta léta. Spolupracujeme s velikou škálou partnerů, různě specializovaných, ale hlavně takových, kteří sdílí naše hodnoty, kteří věří, že je potřeba pomáhat lidem, že to není o tom oškubat, získat co nejvíc peněz, ale spíš toho člověka někam popostrčit a pracovat na nějaké dlouhodobé spolupráci. A díky tomu, že vlastně máme podobný hodnotový žebříček, tak můžeme se spojit při práci nad nějakým projektem, ať jak chce složitý. Takže vlastně já to beru tak, že můžu být takový IT terapeut. Když někoho něco trápí a dozvím se to, tak dokážu třeba najít způsob, jak tomu člověku pomoct okay. v téhleté sféře. Darinko, kde tebe nebo kde vás mohou lidé kontaktovat? Tak nejjednodušší je buď právě na té stránce jaknacloud.cz, tam je na nás spojení a tam jsou i termíny těch seminářů, webinářů, dalších aktivit, jsou tam e-booky a vlastně je to poměrně jednoduché. Tedy vlastně to není úplně jednoduché, protože slovo DAQVAS je komplikované. Spousta lidí si nepamatuje, jak se píše Q. Já to tady poprvní prozradím relativně veřejně. DAQVAS je zkratkové slovo, znamená to Data Quality Systems. Je to z naší dávné databázové historie ten název, takže proto je tam to Q od slova quality. Takže DAQVAS@daqvas.cz. Úplně krásně. A je to. Takže pojďme si popřát, aby téma odvaha uspět, sdílení, vztahy, biznis a také lidskost a přátelství i v době IT nám vydrželo. Děkuji moc krát, že si přijala naše pozvání do rozhovoru s Helenou a doufám, že budeme pokračovat i mimo tento prostor. Děkuji. Já taky moc děkuji a těším se na další setkávání, protože věřím tomu, že ta naše kapacita pomoct je ještě dostatečně velká, takže nám a nevyčerpaná. A ještě nevyčerpaná, takže pojďme do toho. Pojďme děkuji do toho. Moc. Děkuji.